Autor projektu Pravda o vodě Radek Novotný. Dobrý den. Dobrý den. Kdo u nás, tím myslím v Česku, vlastní vodu? Dobrá otázka, protože to mnoho lidí neví. Plete si to. Vodu vlastní stát. Základní zdroj, který samozřejmě je životně důležitý, jak pro lidi, tak pro průmysl, tak pro existenci toho státu, tak voda zůstala naštěstí v rukou státu. Je tady určitý exces, že se objevily licence na nákup vody. To je problém třeba v zahraničí, firma Nestlé tohleto čerpá, vyčerpává minerální vody, klesá hladina podzemních vod a podobné praktiky se objevují u nás, ale z pohledu zásobování té logiky vodovodu, fungování vodovodu a kanalizací voda je v rukou státu. Dobře, kdo nejvíc získává peněz nebo vůbec zisku na hospodaření s vodou, tedy na prodeji vody občanům? V současné době zahraniční firmy. Jak je to možné? Je to dano formou privatizace v podstatě původně státních podniků do rukou města obcí a následně v podstatě geniálním know-how zahraničních firm, které použili praktiky a formu v podstatě různých vstupů a prezentace mediální, velmi dobré mediální prezentace, kdy byly prezentovány jako strategičtí investoři a dostali se do pozic těch správců monopolu tou formou, že vlastně vyměnili ty původní vodárny v pozici toho, kdo ovládá peněžní toky a ten, kdo je oprávněn inkasovat ziskovou marži. Někdy se tam ale musela stát ta věc, že ty dané samosprávy, které už v tu chvíli měly v rukou ty původní státní podniky, museli říct, ano, bude úplně nejlepší nápad celé to hospodaření s vodou na našem území, v našem katastru, svěřit nějaké jiné firmě. To je, pozor, tam jsou dva o tom, jestli ta voda skončí, nebo hospodaření s vodou skončí v rukou samospráv nebo v rukou zahraničních koncernů, rozhodovali po privatizaci do rukou města obcí, města obce. Ano. Ale stejně tak velmi zásadní věc tam měl stát. Protože stát měl záklopku, o které moc se nemluví, protože by se ukázalo, že za celou tou privatizaci nestali jenom zastupitelé, kteří, dejme tomu, neměli informace, ale i stát, který měl zlatou akcii a v podstatě měl právo toto rozhodnutí zastavit, i kdyby se ty samosprávy rozhodly skočit do propasti, tak stát skákat do propasti nemusel. To znamená, odpověď na vaši otázku je, rozhodovali o tom zastupitelé ve spolupráci se státem, koncerny přišli, něco nabídli, ale ano, museli říct tady tyhle dva subjekty. Kdo byl ten, kdo tohle nezastavil? ODS, ČSSD. Ty členové, ale my se bavíme o jednotlivých krajích, bavíme se o jednotlivých, jednotlivých městských samosprávách. Ano, a já odpovídám, bavíme se o období posledních 20 let. Situace, která nastala, začala tyhle ty převody, nebo tyhle ty různé smlouvy o provozování a podobně začaly prostě v České republice se prosazovat v roce 96. Plzeň, Olomouc a podobně. A následně nastala obrovská vlna, když si to na tomhle tom vyzkoušeli, že to jde. A když se podíváte na strukturu, kdo v tu chvíli byl u moci, ať už u vlády, anebo na těch jednotlivých místech, krajích, nebo okresech, tak zjistíte, že to byly velké koalice ODS, ČSSD. Úplně jedno, kdo byl u vlády, jestli tehdy ODS, ne ČSSD. To znamená, v rukou to měli politici a politici, kteří byli nejvíc u moci v těch velkých městech, byli z těchto dvou politických stran. K tomu, jestli ten současný stav je špatně, respektive pro koho je špatně nebo pro koho je dobře, si ještě dostaneme. Jasně. Zajímá to, co byste mi teď popsal, jakým způsobem se v podstatě ty původně státní podniky a potom městské dostaly do vlastně správy firem se zahraničním účastí. Tak díky čemu se tak mohlo stát? Čím byli ti politici, kteří o tom rozhodovali, ať už městští, jak myslím na městské úrovni, nebo ti na celostátní úrovni, čím byli motivováni, aby nepoužili zlatou akci, nebo respektive, aby odhlasovali v daném zastupitelstvu, že to bude prýma nápad to udělat takhle? Já to rozdělím tu otázku na dvě. První věc, čím byli motivováni zastupitelé, nebo jak byli informováni, a pak ten stát. Co se týká zastupitelů, tak tady proběhla velmi dokonalá manipulace s těmi zastupiteli ve formě toho, že přichází strategický investor, který za ně všechny vyřeší. Tuhle manipulaci provedli tak dokonale, že vlastně to říkali lidé z vedení těch měst, kteří seděli současně ve velkých městech a současně v těch vodárnách.
To znamená, nějaký, řeknu, náměstek primátora nebo primátor seděl současně v představenstvu vodárny. Asi ho nějakou formou prolobovali zahraniční naháněči, protože je jasné, že najednou přišel s myšlenkou na zastupitelstvo. Naše společnost bude potřebovat peníze, navrhujeme vstup strategického investora a všichni ti zastupitelé, jednak po stranické linii a jednak samozřejmě hlavně i s tou naivitou, s tou důvěrou, i s tím prostě přístupem, tehdy se privatizovalo všechno, zase není to o tom, že všichni by byli darebáci, nebo všichni by vymýšleli, ne, to smysl, to prostě není. Vlastně se ptám na tu motivaci, ano. Ta motivace byla finanční? Motivace v první fázi vypadala v podstatě jako finanční, protože těm zastupitelům řekli, přijde strategický investor, zainvestuje, zajistí dotace, bude investovat místo obcí, zajistí vodné stočné, růst vodného stočného pouze o inflaci. Ano. A v tu chvíli ten zastupitel v podstatě proti tomu neměl, ten normální, který neměl srovnání toho, že tohle je nesmysl, že to nebude dodrženo a že když se podívá potom důsledně do smluv, tak to tam nenajde, tak prostě věděl, že tak přichází mi s tím tady náměstek, říká mi to chlap, z kterého znám 20 let, s kterým jsem hrával volejbal, zjednodušeně řečeno, tak to asi plus je to stranicky a ještě sedí v té urárně. Já už to ani nemusím ověřovat, já prostě hlasuju pro. No a ještě byla vlna, ta vlna jako privatizovat, oni to budou dělat lépe než my. A ta druhá část, to znamená ten přístup státních politiků nebo politiku na státní úrovni? No tak ten byl hruzostrašný, protože v podstatě ze začátku berme, že taky byli v té vlně té privatizace a nebyl tam určitě záměr. Ale já mám v ruce už i dokumenty ohledně toho, když se rozhodovalo o privatizaci státních podniků, tak část vodohospodářů upozorňovala na tom, že když se rozdělí infrastruktura od provozování, tak v podstatě z jedné fabriky udělám dvě a když tu, která vydělává nám do rukou soukromé firmy, tak bude vydělávat soukromá firma, která nemá jinou prioritu. A tehdy vlastně část politiků a část vodohospodářů, kteří se na tom podílela, dneska většinou zaměstnaná u těch koncernů, se rozhodla, že to přesto spustí. Tam nebylo zrcadlo, aby měli s čím porovnávat. Takže ta myšlenka byla v dané chvíli přijde někdo jako VW do Škodovky prezentovaná. Jenomže on nepřišel. A ti, co na to upozorňovali, říkali, podmínky, které přichází, nejsou VW. Jo? A na to nechtěl nikdo slyšet, protože ti, co rozhodovali, už si myslím, že v tu dobu hodně byli natáženi na ty koncerny. Co je výsledkem toho stavu, který popisujete? Tím výsledkem je například to, co píšete na vašich webových stránkách, že cena vody je mnohdy v Česku o 30 až 40% vyšší, než by mohla být? Záleží na kterém regionu. Máte pravdu. Odpovědě ano. Cena vody je o ziskovou marži zahraničních koncernů vyšší, než by musela být. Nemusí být tak vysoká. Ziskové marže na severní Moravě se pohybují na úrovni 40%. Někde jinde se operují třeba na úrovni 15%, takže od 15 do 40%. Tyto peníze by nemusely, buď by skončily v obnově infrastruktury a cena by byla stejná, anebo by nemusely být tak, nebo by cena mohla klesnout, protože by se prostě nehonily zisky, které skončí v zahraničí. To znamená, že pokud se voda, a teď myslím ta spojená cena vodného a stočného, pohybuje za kubík vody v Česku někde, řekněme, 80 korun. No, od 60 něco přes průměr na 80 korunách, tak to znamená, že z toho by klidně 35 a 30 korun mohlo jít dolů, kdyby tam nebyla marže té zahraniční firmy? V případě Severní Moravě je to pravda. Z každé stovky my 40 korun odvedeme do zahraničí, 20 korun skončí ve Španělsku a 20 korun skončí v Japonsku. Proč až na nějaké výjimky, jako je například teď to, do jaké fáze, jak si tu věc dovedl například Zlín, ohledně své společnosti vodovody a kanalizace, tak proč to na mnoha jiných místech zastupitelům a vůbec městským samosprávám zas tak moc nevadí? Je to výhodný stav pro ně? Tohle to má dva pohledy. První pohled je to, co jste řekl, to je Zlín. Tam upozorňuji na to, že zastupitelům to tam vůbec nevadí. Oni naopak, i když je tento rozsudek, oni udržují ten proces dál, aby fungoval dál, aby peníze tekly dál do zahraničí. Jenom podotýkám, že vaše společnost je malým akcionářem společnosti vodovody a kanalizace Zlín a že to, o čem se bavíme, je rozsudek Olomouckého vrchního soudu, který řekl, že před 12 lety ta ustavující valná hromada, která převedla vlastně tehdy městskou společnost nebo hospodaření na zahraniční firmu, proběhla ne podle práva. Tak.
Že ono v podstatě konstatovalo, že proběhla neproběh práva a to, co se stalo následně, tak nikdy nenastalo. To znamená, s tím majetkem toho VAKu v tuto chvíli je nakládáno někým, kdo k tomu nemá legislativní podklady a v podstatě to neoprávněné. Co se týká vůbec akcí nebo vlastnictví akcí, to je podstatné, abyste měli informace. Tak já už jsem v roce 2000, já jsem totiž v roce 2001 jako moje firma dělala výběrové řízení na strategického investora. Na vstup strategického investora do VAKu Prostějov. To je hodně důležitá věc. Já jsem se živil akvizicemi v území, moje společnost tohle to dělala, takže když jsme dělali to výběrové řízení, tak jsme do toho šli dokonce s pohledem, že strategický investor je pro tu vodárnu v pořádku, pokud je to strategický investor. Ale když jsme viděli nabídky, tak jsme zjistili, že do té České republiky nepřichází žádný strategický investor, že to jsou firmy, které přišly v tom lukrativním biznisu vyměnit ty státní podniky nebo ty městské podniky za podmínek, kdy oni budou inkasovat zisky a my budeme všechno dál financovat. Víte, čemu nerozumím v téhle oblasti? Kde? Zastupitel. Možná. Kde se tam do celého toho systému, který vlastně, pokud by to byl strategický investor, který by prostě zaplatil, nemuselo by to jít z veřejných peněz, investice do obnovy například infrastruktury a tak dále, ale bylo by to z těch soukromých peněz a byl by tam potom samozřejmě inkasovaný nějaký zisk. Kde se tam vsunulo to, že není v rukou samospráv rozhodování o tom, jak poroste cena vody, tedy stočného a vodného? Dobře položená otázka s jedním malým detailem, který upřesním. Dneska je to tak, že zahraniční koncern si těma smlouvama zajistil právo inkasovat ziskovou marži. Legislativa říká, že ten, kdo financuje, ten, kdo provozuje, to znamená zajišťuje provoz, prodej vody a odvodení vody, ten má právo tu ziskovou marži inkasovat. Ta zisková marže říkají, že je regulovaná, ona částečně regulovaná je, ale potom je tam druhý subjekt a to je ten, kdo vlastní tu infrastrukturu. A ten žádnou ziskovou marži legislativně ochráněn není. A jestliže jsem umožnil tomu, kdo má v ruce peněžní toky, nastavovat ziskovou marži, kterou mu částečně korigují, a tomu druhému, který všechno financuje, žádnou ziskovou marži nedám. A mezi nimi je vztah, který říká, že dostane ten nájemce jenom hodnotu odpisu plus nějaký bonus na pokrytí nákladu, tak je jasné, že ten, kdo ty peníze, u koho ty peníze končí od těch lidí, už je dál neposune do té infrastruktury. Takže problém je v tom, jak je koncipován celý ten provozní model. On je koncipován tak, že peníze nebo zisky mají právo inkasovat ty subjekty, které provozují. No, tomu já rozumím a k tomu se ještě dostaneme. Ano. No, vlastně to můžeme vyřešit rovnou. Například mateřská společnost, která vlastní pražské vodovody a kanalizace, ano, tak říká, to všechno, co je odváděno ve formě nějaké dividendy nebo prostě marže pryč z té pražské společnosti nebo z té české společnosti do zahraničí, tak to není zisk. To je jenom umořování nákladů na tu úvodní investici do té české firmy. Výborně. A já, to je geniální, teď jste mi hodně dobře nahrál. Ne, to jsem nechtěl, já cituji stanovisko té firmy. Rozumím, já však tím stanoviskem jste mi nahrál. Pokud já akceptuju tuhletu logiku, tak myslím, že ten koncern tady investoval do těch akcí 7 miliard a s tím, že má provozní kontrakt do roku 2013. To znamená, pokud se bavíme o navratnosti 7 miliard do roku 2013, tak šel do investice, kdy si rozhodl kapitálově investovat nebo finančně investovat do cenných papírů s tím, že do roku 2013 se mu 7 miliardová investice vrátí. V čem? V ceně vodného a stočného. Současně slibovali ovšem, že ta cena neporoste, že zůstane tak, že budou hodně investovat a podobně, co vykládali především politici, kteří jako říkali prodejme. A následně se dostalo stav, že najednou někdo podsunul další smlouvu na 15 let o prodloužení provozování do rozhodování zastupitelů, kdy ti zastupitelé dostali ty smlouvy v 90 nebo 100 stránkovém materiálu, dostali je ve středu večer a v 10 hodin ve čtvrtek se o tom rozhodovalo a nikdo nevěděl, že ty smlouvy tam jsou. No, takže dobrý biznis. Vy líčíte zastupitele jako téměř nesvéprávné jedince, kterým stačí říct, aby náměstek, se kterým hrál volejbal, řekl a přišel a řekl zvedni ruku a oni zvednou ruku, anebo si nechají nakukat, že bude bezvadné si 100-stránkový materiál přečíst jenom přes noc, aniž by to více pochopil. Takhle to přece není ve všech případech. Vy jste se mě ptal na Prahu a tam vám říkám, že to takhle bylo. Je to dokonce zdokumentováno nejenom mnou, ale už se u tím zabývaly i složky. A
Obrovský problém je to, že i ti zastupitelé, kteří říkali, my jsme to nestihli přečíst, tak byli prostě přehlasováni. Hmm. Jo, tam prostě v tu chvíli ta stádnost, jak říkáte, nesvaprávnost, nevím, ale já říkám stádnost, prostě zvítězila. A v tu chvíli se otevřely dveře na dalších 15 roků vyinkasování zisku. A když se bavíme, já celkem chápu, že když někdo zainvestuje 6 miliard a chce je spát, tak je chce zpátky. A já to teďka překlopím do stejné pozice ve Zlíně, kde investovali 60 milionů. A ročně si těch 60 milionů ziskové marže berou dalších 30 let. Když se podíváte na ziskovou marži, kterou inkasuje ten tyž koncern v okresní vodárně, to znamená, není to tolik vidět jako ta Praha, ano. Tak oni inkasují 60 až 90 milionů ročně. Za ten provoz, za to získání, zaplatili, v první fázi měli zaplatit jenom 60 milionů, nakonec zaplatili teda 80, jo? No dobře, ale to se vracíme k té otázce. V jaký moment se stalo, že samosprávy ztratili právo nebo možnost rozhodovat o tom, jak vysoká bude cena vody v katastru toho města? Podpisem té provozní smlouvy. To znamená, že sami zastupitelé, ano, řekli, my ztrácíme jaksi vliv na to, jak bude vysoká cena vody. Oni souhlasili s tím, že provozovat bude soukromník, který jim předloží nějakou kalkulaci, řekne jim, my máme zisk takový a takový, jestli chcete cokoliv výš, tak my vám to samozřejmě zaplatíme, my vám to dáme v tom nájmu, ale započítají to lidem do ceny vody. A ti zastupitelé teď jsou v takovém presu. Lidem bych rád dal méně, aby byl znovu zvolen. Potřebuju do várny více peněz, ale na zisk toho koncernu o tom oni nerozhodují. To znamená, koncern si řekne, chci 40% a ten zastupitel nemá páku, aby řekl, dostaneš 5. To znamená, že politici, zastupitelé teď nemají žádný vliv na to, jak bude vysoká cena vody. Odpovědi v podstatě nemají. Já jsem na tohleto téma se ptal vedení například vodárny, těch okresních vodárny několika, oni říkají, my můžeme maximálně říct, že chceme větší nájem nebo menší nájem, ale o tom, jaký zisk si do toho započítá koncern, my nerozhodujeme, je to dané smlouvou. A smlouva a zisk je regulován a oni se touhletou z toho jak kdyby vyvinují, jo? Ale je to samozřejmě absurdní, je to alibismus, protože v okamžiku, kdy někdo předložil ty smlouvy, tak samozřejmě, že tam byla diskuze o ziskové marži. A ziskovou marži prostě v tuto chvíli ti politici nejsou schopni ovlivnit těm subjektům. Když se dívám na váš web, tak vlastně celkem snadno člověk může nabít dojmu, že zahraniční investor nebo zahraniční správce té sítě, ten, který prostě spravuje celý ten systém, je vlastně démon, který se snaží odběratele té vody prostě odrbat z kůže. Dívejte se, priorita zahraničního koncernu je jasná, všude. Přirozeného monopolu jasná. Prostě dostat co nejvíc peněz od lidí na svoje účty do zahraničí. Je to zcela logické, dokud mu to ta legislativa a ten systém umožní, tak toho prostě využije. To jsou soukromé obchodní firmy, které z podstaty své věci pracují pro zisk. Ano, ale takže my jsme k monopolu. To má určitou logiku. No však já to říkám, je to přesně logické. A v okamžiku, kdy legislativa a neschopnost politiků ubránit tu svoji pozici nebo případně zájmy těch samospráv nebo těch občanů, je postavena na tom, že oni dneska řeknou, no ale my nemáme žádnou páku na to, abychom něco mohli změnit. Ta smlouva je prostě nastavena, ona je platná. Já říkám, podali jste žaloby, viděli jste ten proces, zajímali jste se o to, co vám bylo předkládáno, kontrolujete to, na základě čeho jste rozhodovali, jestli to náhodou nebyl podvod, nebo to nebylo manipulace, nebo to nebyl proces, který někdo jako posunul do pozice, že vlastně celé od začátku, tak jak to teďka rozhodoval ten soud a posuzoval celé od začátku, je nemravné, tím pádem protiprávně nezákonné. A na to vám ten starosta řekne, my na to nemáme peníze, my na to nemáme lidi, oni mají kupu právníků a v podstatě si osobně myslím, že to hodně připomíná záležitosti kolem kauzy Gorila na Slovensku, kdy najednou zjistíte, že když se tím pak zamyslíte, jak to může fungovat, když ten stát vidí, že počet lidí je tady 10 milionů. Hmm. Objem spotřeba vody je jasně daná, může trošku klesat, růst, ale prostě nevyroste ani o 100%, ani neklesne o 100%. To znamená, objem peněz, které se vyberou, je prostě konstantní. A ty objem peněz teďka skončí buď v infrastruktuře, v obnově infrastruktury, anebo část toho si vyberou třeba města do svých rozpočtů, anebo
velkou část tohohle toho pošleme do zahraničí. A ty koncerny jsme nezavázali ničím, že ty peníze musí reinvestovat. Já to chápu. Ještě jedna citace z vašeho webu. Ano? Hadi na radnicích pracují pro koncerny a sluhové koncernů na radnicích a v různých sdruženích, které koncerny ovládají a financují, tak vždy najdou zdůvodnění, jak a proč lidem vodu zdražit. Přesně. To je to, proč jsem říkal, že to vypadá jako, že obchodní společnost, která jaksi pracuje pro svůj zisk, je veskrze logická záležitost. To, co mi pořád ještě nehraje, nebo nevím, proč to tak je, jak je možné, že to takové velké množství zastupitelů a politiků vlastně nezajímá, že tam někde lítá 30-40% ceny, dejme tomu z každého kubíku, protočené vody, ano. Která by mohla být v tom veřejném prostoru investována úplně jinak, protože by mohla být investována, jestli jsem to správně pochopil, třeba do obnovy té infrastruktury. No jasně. Nebo by mohla být v rozpočtech prostě toho města. Přesně tak. No tak co v tom je? Je někdo zaplacený na tou společností? Vy se ptáte na to tež, na co já se ptám 15 let. Já vím, jako, vy na rozdíl ode mě ty otázky kladete už dlouhou dobu a sem tam se vám dostane nějaké odpovědi. Takže já se ptám, jsou ti politici zaplacení těmi koncerny? Já nemůžu říct, že já jsem nikde nikoho neviděl, že by někdo někoho platil. Z druhé strany, když se podívám na to, kolik lidí bylo v těch pozicích, o které jsem mluvil, těch politiků, že seděli na dvou židlích, nejdřív ve vodárně a současně náměstci a následně se potom dostali velmi rychle po to, co zprivatizovali do nějaké poslanecké sněmovny nebo se dostali do Evropského parlamentu, tak někdo ty kampaně platil. Já si myslím, že tohle tady odpověď je, když se podíváte, kolik politiků dneska nenominovaných za město sedí v dozorčích radách, v představenstvech těch soukromých koncernových společností, opět najdete odpověď, jakou formou jsou ti lidi placení, podle mého mínění, tohle to je odpověď na to, na co se ptáte. To znamená, že ty společnosti, o kterých se bavíme, tak prostě platí volební kampaně, anebo platí nějaké platy politikům za to, že sedí v dozorčích radách těch jednotlivých společností. Já si myslím, že to nedělají napřímo, samozřejmě, aby to nebylo vidět. Myslím, že párkrát něco takového v médiích proběhlo, že se objevila nějaká židle nebo číše pro primátora, to bylo v Hradci, za kterým stál koncern, který to následně získal, ale ono to samozřejmě není, oni nejsou hloupí, oni to nedělají napřímo. To znamená, je to záležitost, která probíhá formou, kdy ten člověk najednou prostě dostane od někoho peníze na to, aby tu kampaň zaplatit mohl. A on samozřejmě je potom povinován lobovat pro to, aby se legislativa neupravovala, aby se upravovala tak, že je třeba bezzubá. Jo? Což si myslím, že třeba ukázka posledního způsobu pokusu regulace, změny regulace ve vodárenství je jasná ukázka toho, že následně přes veškerou snahu, a myslím si, že snaha o těch vrcholových politiků bylo, to skončilo v podstatě na úrovni 10% toho, co to mělo potenciál na začátku. Mm-hmm. Jo? To znamená, snaha byla, ale někdo to byl schopen jako kdyby zadusit. A trvalo to dlouho. Vy se 15 let snažíte, když to řeknu hodně lidově, jít po krku těm společnostem, které vyvádějí zisk. Špatně. Politikum. Mě na rovinu koncern není chyba. Koncern, já jsem už to říkal na začátku. Vy jste před chvílí řekl, že ten koncern, který spravuje tu vodovodní sítě, démon. Ne, kýbl? To jsem řekl já a já jsem vám řekl ano, ale když přijde démon, já vám na to hrásně to odpovím, přijde démon a bude mi říkat, pojď se mnou, nebo přijde nějaká lehká dívka, která vám bude říkat, pojď se mnou, vy víte, že chce, démon chce váš podpis, vaši krev a dívka chce vaše peníze, jenom na vás, jestli jdete nebo nejdete. Největší problém nejsou koncerny, démoni nebo děvčata, největší problém jsou ti politici uprostřed. A na to, aby to fungovalo, tak jak to funguje, i s těmi démony, i s tím letím, tak samozřejmě musí být ti politici ochotní kooperovat a jít někomu na ruku bez ohledu na to, co se bude dít. To znamená být zkorumpovaní. Tečko. Jak z toho ven? Z toho legislativně a v podstatě obdobně jako ve Francii nebo v Německu. V podstatě ta cesta už se tam začala objevovat. Je natočen vynikající film, natočili ho sami Francouzi o tom, jak v podstatě vyprovozují teďka francouzské koncerny nebo už delší dobu ze vlastní země. A zjistíte, že to, co jsme se teď tady bavili, kdybyste to viděl, tak zjistíte, že všechno tam bylo odhaleno. Nebo ve velké míře to bylo odhaleno. Jak si politici za peníze, které dostali od koncernu, postavili sportovní stadiony, aby měli volební, prostě to u nás se staví akvaparky, u nás všimněte si, dneska Vítkovice ve Ostravě jsou sponzorovány taky zahraničním koncernem, jo, a když si Anglian Water sponzorovalo Prahu,
pak se Anglian Waters ve Vodí privatizovali původně pražské vodovody a podobně. Takže ta paralela tam je obrovská s tímhletím dokumentem. Ten dokument se pokusili koncerny zakázat, ty lidi nějakou formou nejdřív namotivovat, potom zažalovali a podobně. A ten proces probíhá podle mě, je to know-how, které měli venku, tak samozřejmě oni nejsou hloupí, ho použili tady. Tady hráli hodně na naivitu těch našich lidí. A v podstatě, když se budeme bavit o tom, jak velká korupce tady musela být, tak vám řeknu, že minimálně stačilo podle mě 5 lidí. A celé zastupitelstvo 2-3 měst, které měli 50%, prostě ne, ty menší, ty malé obce nemají šanci, ani nemají právníky, nemají ekonomiku. Ten starosta, který skočí z toho traktoru a běhne do toho malé, v té malé obci, tak to není žádný darebák, ten tam fakt řeší ty zásadní věci, ale když mu dá někdo 20-stránkovou smlouvu o provozování, tak on ji ani nedočte, protože tomu nerozumí. Když to ti, co ty zázemí měli, tak ti dali na ty, kteří přinášeli ty důvodové zprávy, a když si přečtete důvodovou zprávu předloženou zastupitelů z Lína v roce 2002, v roce 2004, podíváte se, kdo tam byl podepsán, tak pochopíte, že to prostě ten člověk jednoznačně nemohl pracovat pro lidi ani pro město. Jako jo. Tam je fakt tolik žijí, to se teďka rozebíralo na tom soudu. Ano. Tak děkuji pěkně za rozhovor. Pohoď ještě pánbu. Naschledanou. Taky, děkuji, naschledanou.